Poprosím kolegy, ať skončíme dneska nějak rozumně, poprosím. Poprosím, zaujměte svá místa. I kolegy v druhé části sálu vzadu, poprosím, aby zaujali místa. Poprosím i návrhový výbor, aby zaujal skvěle, děkuji. Poprosím pana předsedu Vašíčka, aby též zaujal své místo. Tak. Roberte, máte pouze jeden hlas, ale přesto pojďte do lavice. Dost. Vidím technické, takže jednu technickou má pan kolega Prokop. Prosím, pane kolego. Děkuji, já vzhledem k pokročilé hodině a tomu se protáhl nečekaně ten předchozí bod, tak bych dneska stáhl svůj bod revize předávacího protokolu v oblasti majetku, takže ho tady tím stahuji z programu. Děkuji. Děkuji, registruji stažení bodu. Pak vidím technickou pana kolegu Jiravu. Prosím, pane kolego. Dobrý večer, já stahuji bod číslo 13 koncepci rozvoje sociálních a návazných služeb na území městské části Praha 11. Arénu prodali, já též děkuji, registruji další technickou ze strany pana starosty. Prosím, pane kolego. Tak děkuji za slovo. Já vzhledem k pokročilé hodině si dovolím stahnout bod číslo. A teďka omlouvám se, neznám to číslo, ale je to ten zařazený bod areálových sportů Valná hromada, protože je to 43. 43, děkuji. Takže stahujeme bod 43, který je teď na programu. Potom stahujeme bod 27 ohledně Sandry, protože o Sandře jsme již hovořili. Potom stahuji bod 8 uzavření soudního smíru. A potom prosím pěkně stahuji bod 19, což je nominace občanů na udělení čestného občanství. Z největší pravděpodobností se tím bude zabývat již nové zastupitelstvo. To, co tam ještě zůstává z mé strany, prosím, tak to je bod 7 a to je závěrečná zpráva o průběhu a výsledku inventarizace. Zatím vše a děkuji. Dobře, jestli tomu správně rozumím, tak tím pádem jsme nyní u bodu 7. Já jsem to dobře, takže nyní jsme u bodu číslo 7, závěrečná zpráva inventarizaci. Poprosím předkladatele. Tak děkuji, jedná se pardon, o... Pardon, ještě vidím technickou, dobře. Pan Meissner. Meissner Piráti, já se tady jenom chci zeptat, které všechny body zatím zůstaly, ať to máme jasno. Zůstal bod 7 a zůstal bod 18. Body 7 a 18. Ano, dobře, děkuji. Jdeme 7 a... Ano, pak jsou tam body bez projednání, například 26 a 30, na který zůstaly. Takže vlastně z projednání máme teď dva body.